Stvoření světa. Podle Egypťanů. S kaktusem. Na začátku byl jenom jeden velký nekonečný oceán jménem Nu, který byl možná taky Bůh, kdo vlastně ví. Z toho oceánu ale jednoho dne vylezlo masivní vajco a z něj se vylíhl Bůh Atum. Nebo Amon, záleží, kdo vám ten příběh říká. A ten si řekl, jsem první bytost ve vesmíru. Cokoliv teďka udělám, bude mít vliv na celý běh dějin. Tím, že si zahrál na prvního zoufalýho panice v dějinách, stvořil dva další bohy, Šu a Tefnut. Ty tři si spolu tak nějak v klidu existovali na jediný pevnině na světě, když najednou Šu a Tefnut spadli do moře. Atum teda udělal to, co by na jeho místě udělal každý správný rodič. Ahoj, oko, který jsem si právě vyrval, běž najít moje děti. Tak teda oko šlo a udělalo, co mu bylo řečeno. A Atum potom štěstím vybrečel celou lidskou populaci. Tak nějak v téhle fázi si Šu a Tefnut řekli, že incest je vlastně mega dope a začali se množit. Narodili se jim dvě děti. Geb, bůh země, a Nut, bohyně oblohy. Ty dva se do sebe bláznivě zamilovali a začali se množit jako králíci. Najednou si Šu uvědomil, zdá se, že incest není tak super, jak jsem si původně myslel. Stoupl si teda mezi ně a navěky tak oddělil nebe a zemi. Zdá se, že můžete říct, že Geb měl docela pěkný No Nut November. Jo, a pamatujete si na Atuma? Smula, teďka je to tenhle ptačí týpek jménem Re. Nenuďte mi to vysvětlovat, je to až moc komplikovaný, jak kdybych to měl vysvětlovat všechny podoby toho boha, tak jsme tady do zítra. Každopádně, teď je to prostě ptačí týpek, smířte se s tím. Potom si Re uvědomil, že lidi existují a rozhodl se jim pomoct, protože nebyli úplně v pohodě a vytvořil civilizaci a stal se vládcem světa a vedl si docela dobře. Nějaký lidi ale začali urážet bohy, takže Re poslal bohyni války Sachmet, aby tu situaci vyřešila. Což byl ale blbej nápad, protože Sachmet z toho trochu hráblo a začala zabíjet úplně všechno, co se hejbalo. Re teda vzal pivo, nabarvil ho na červeno a podstrčil ho Sachmet. Mňam, není to krev mých nepřátel? Ty vole, to je nějaká fakt dobrá krev. No, moje práce je tady skončena. Mějte se lidi, nemáte zač. A tak Re odešel do důchodu a začal jezdit na lodi v podobě slunce a bojovat se smrtícím obrovským hadem a tak dále. Roli vládce Egypta tedy dostal bůh Osiris. Ten si vzal svoji sestru a taky to byl docela v pohodě král. Všichni ho měli rádi. Teda skoro všichni. Usirův bratr Sutek na něj žárlil a neustále vymýšlel plány, jak se ho zbavit. Tak jednou uspořádal párty pro všechny bohy, kam samozřejmě přišel i Osiris. Čau brácho, už dlouho jsme se neviděli. Jo, ahoj, fakt super party. Dík, jsem rád, že se bavíš. Každopádně máme tady takovou soutěž, že kdo se perfektně vleze do tamhletý krabice, tak vyhrál. Jo, to zní jako sranda, můžu to zkusit? Hele, já jsem úplně perfektně vejdu. Nemůžu uvěřit, že jsem na to skočil. Sutek potom hodil tu krabici do Nilu a ostatní bohové byli jakože, zdá se, že Sutek je teďka náš nový král. Jediný, kdo s tím měl problém, byla Usirova manželka Isis. Nebo Eset, zase záleží, kdo vám ten příběh říká. Ta hledala Usirovo tělo po celém Egyptě a nakonec ho našla zarostlýho ve stromě. Dlouhý příběh, neptejte se. Osiris byl ale bez kyslíku ku podivu mrtvej, takže se ho Isis pokusila oživit. Pak ale přišel Sutek a pokusil se věci zase domrdat. Rozsekal teda Usira na kousíčky a ty potom poschovával po celém Egyptě. Isis se ale nevzdávala a nakonec našla všechny kousky jejího manžela, který potom dala dohromady a oživila. Díky zlato, že jsi zdala tu práci a zase mě oživila. Za málo. Jenom omlouvám se, ale jednu docela důležitou část tvýho těla spolkla ryba, takže jsem ji musela nahradit. Jakou část? Ty myslíš mýho... Teď je ale větší. Ale dlouho jsme se neviděli, co kdybychom využili toho, že jsme zase spolu. Tato část byla ale pro Usira tak intenzivní, že z toho zase umřel. Tentokrát na dobro, ale stal se králem v podsvětí, takže to je fajn. Isis už ale byla naštěstí plně zbouchnutá a po nějaký době porodila syna Hora. Ten byl hodně slabý dítě a potřeboval pomoc Isis a všech jejich božských kamarádek, aby přežil. Nakonec ale vyrostl ve velkýho a silného boha a rozhodl se pomstít svýho tátu. Šel teda před ostatní bohy a veřejně vyzval Sutecha na souboj. Hej, to není fér, já jsem se stal králem 100% čestně skrz vraždy a podvody. OK, ale já jsem syn bývalýho krále plus jeho sestry, což ze mě dělá v podstatě dvojitýho krále. Co kdyby jsme uspořádali veřejné volby, kdyby každý mohl anonymně dát svůj hlas na toho, kdo by chtěl, aby... Schválně, to je kravina.
A tak bylo rozhodnuto, že se Sutek a Horus utkají v hromadě různých duelů, které obsahovaly různé zajímavé věci, jako třeba vypichování očí nebo ejakulování do salátu. Počkat, co? Každopádně Horus vyhrál. Sutek byl nejdřív naštvaný, ale potom se mu zlepšila nálada, když dostal možnost bojovat proti obřímu hadovi s bohem Re, takže hádám, že všichni vyhráli. No a Horus si vzal bohyni lásky Hadhor, stal se králem a vládl 200 let. Po nějaký době si ale řekl, být král je docela nuda, takže se vzdal koruny a králem se stal Toft. Ten vládl něco přes 700 let. Nakonec se bohové rozhodli předat moc do rukou lidem, samozřejmě jenom těm důležitým vyvolaným lidem. A to by bylo k videu o partě supermocných furíků. Doufám, že jste si ho užili, nezapomeňte dát like a odběr a napište mi, o jaký mytologii mám udělat video příště. Mějte se božsky, ahoj.